Oni. Biblické texty, ať už ze zákona starého anebo nového, jsou texty, které mají jednu zvláštní specifiku. Neproměňují se. Nejsou to texty, které podléhají módě. Nejsou to texty, které jsou tu proto, aby se nám líbily nebo nelíbily. Abychom s nimi diskutovali a souhlasili nebo nesouhlasili. Jsou to texty, které mají svou hodnotu věčnou, hodnotu trvalou. V nenávisti se nedá ani tvořit, ani radovat a konec konců ani žít. Dá se jenom skomírat. A láska souvisí s jedním z nejkrásnějších citů a emocí, nádherných emocí. Ti budeš bližního svého a nenávidět nepřítele svého. Já však vám říkám, milujte své nepřátele a modlete se za ty, jež vás pronásledují. Musím říct, že to je myšlenka pro mě ohromující. Uvědomuji si její obtížnost v naplnění a přesto je stálou cestou a inspirací. Jakákoliv zkušenost, kterou člověk předává, vím, že je pro posluchače na první poslech často nedůvěryhodná. Říká si, co já se mám zaobírat v dnešní moderní době. Přiznám se, říkal jsem si to také. Do chvíle, než jsem poznal, že pravdy, které jsou právě v Bibli zveřejněny, že jsou pravdami, které jakoby přes staletí podávají ruku nám dnes a stačí jenom tu podanou ruku přijmout, jemněji stisknout a nechat se vést. Mám pocit, čím dříve se dostane člověk této knize, o které mluvíme, tak tím dříve je vyveden z toho zvláštního bludiště, kterým se jinak člověk bezcílně, celoživotně motá, potlouká a hlavně nenalézá v něm naplnění, nenalézá v něm sebe sama, nenalézá štěstí, nenalézá bližního. Kytarový virtuos Štěpán Rak a herec s nezaměnitelným, sametově hebkým, hlubokým hlasem Alfred Strejček a jejich Podsta Bibli Kralické. Vítejte. Jsme velice poctěni, že smíme vystoupit tady v Kralicích, kde vy kraličtí můžete být pyšni na to, že vaši předchůdci se mohli dotýkat jednoho z největších činů lidských dějin, našich českých dějin, a vytvořili dílo, které nás přesahuje, které vytvořilo náš mateřský jazyk, který dnes používáme. Jeho poetičnost, jeho barevnost, výrazy, o které je schopno naprosto věcně a přesně vyjádřit obsah. Konečně právem se říká, že čeština počtem synonym je nejbohatším jazykem světa. Což se dá doložit velice prakticky na více než 150 tištěných překladech sonetu Williama Shakespearea. Představte si, tytéž sonety 150krát česky a pokaždé jinak. A stále mluví o tom též. Nás ke Kralické Bibli a k její intenzivní četbě, hlavně hluboké četbě, přivedl Jan Amos Komenský. Konečně Jan Amos Komenský spojil i nás, Štěpána a mě, už před 25 lety. A tak nám dovolte v rámci Podsty Bible Kralické
přednést alespoň tři krátké pasáže s kongeniální hudbou Štěpána Raka k textům Komenského z pořadu Vivat Comenius. Jaké jsou tři základní směry lidského usilování, jichž je plný celý svět? Je to schon za majetkem, za hodnostmi a za rozkošemi. Je vůbec někdo, kdo by nevěděl, že v těchto třech věcech tkví podle obecného názoru vrchol lidského štěstí? A že se jim všechno na světě přizpůsobuje. Co však jsou všechny tyto věci? Majetek, jistá starost, hodnosti prázdným dýmem, rozkoše sladkým jedem osidly všeho zla. Tak tomu věruje, hledají-li se, jak to obyčejně bývá, odděleně od věcí lepších a platí-li jim hlavní zájem. Hledá-li však někdo především pravdivější dobra, to jest moudrost, rozvážnost a zbožnost, pak ona dobra druhořadá dostanou se nám nádivkem právě tak jistě, jako předmět položený na slunci vrhá stín. A kdyby byla provázena tímto protijedem, stala by se neškodnými a dokonce by nám pak působila ještě větší rozkoš. A dokud tohle lidé nechápou, honí se za stíny bez věcí, rozplývají se v nicotnostech a vzdalují se od Pána Boha i od sebe samých. Jen pohleďme na stav naší politiky. Základem každé politiky je a musí být sebeovládání, poněvadž nic nevládne, leč to, co se samo ovládá. A nikdo nemůže vládnout nad druhými, leč ten, kdo současně ba především dokáže ovládat sám sebe. Je však nesporným porušením, že k vládě se stále přibírají lidé chabých mravů, lidé nepevní, nestálí, usilující pouze o svůj osobní prospěch. A z toho vyplývá nezbytný důsledek, že většině národů se daří špatně. Poněvadž ti, kteří vládnou jiným, neovládají se sami, nevládnou nám podle norem, nýbrž podle své libosti je překrucují, a to ještě podle toho, jak říkají, jak prý státní zájem vyžaduje. Má se také mluvit pouze, když je třeba. Když není třeba, má se mlčet. Jinak to bude zneužívání. A tak mluvíš-li, mluv pouze k věci. Slova jsou totiž schránky věcí. Jsou-li jich zbaveny, čemu slouží,
budou věcmi vyjádřili správně věci, mluv tedy nikoli, aby ses líbil, mluv pouze, abys tvořil a věz, že řeč pravdy je vždycky prostá. Kde je třeba činů, nikoli slov, jednej a šetři slov. Nemocný člověk nehledá lékaře, který mluví, ale který léčí. Jak mnoho je kolem nás stále těch, kteří pořád jenom mluví. Když je třeba jednat, přemnoho lidských řečí je zvuk bez smyslu, hluk bez obsahu. A tak, kdo má ve svém životě mnoho vykonat či mnoho dokázat, ten musí mluvit málo. Není tedy k ničemu, když jedni druhým předkládají stále protichůdné názory. Je marné, vytýkají-li si navzájem chyby a hádají se. Všechno tady na tomto božím světě se dá totiž napravit pouze pravdou a jemným teplem lásky. Neboť jinak jest to nemožno. Jan Amos Komenský. A teď několik textů v kralickém překladu, starozákonních textů, tak, jak byly vydány v oné jednosvazkové publikaci v roce 1613 právě tady v Kralicích. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Země však byla pustá a prázdná a tma ležela nad propastí. Řekl Bůh, budiš světlo a bylo světlo. Oddělil světlo ode tmy, nazval světlo dnem, tmu nocí. Tak se stoupila na zem první noc a vzešlo první jitro. A Bůh viděl, že je to tak dobré. Druhého dne rozkázal Bůh, buď obloha uprostřed vod. A oddělil vody, které jsou pod ní a které jsou nad ní. Třetího dne pravil Bůh, shromážděte se vody, které jsou pod nebem, v jedno místo. A ukaž se místo suché. Tak se stalo. I nazval Bůh místo suché zemí a shromáždění vod mořem. Čtvrtého dne pravil Bůh, buďte světla na obloze nebeské, aby osvěcovala zemi a byla znamením na rozměřování časů, dnů a let. I učinil Bůh na nebi dvě velká světla. Jedno větší, které nazval sluncem, aby panovalo nad dnem. Druhé menší, aby drželo správu nad nocí a nazval je měsícem. Stvořil také hvězdy. Pátého dne pravil Bůh, vydej země, vydejte vody, živé tvorstvo. Totéž šestého dne řekl i k zemi, vydej země, živé tvorstvo rozličného druhu, dobytčata, havěť po zemi se plazící i zvěř divokou, a stalo se tak. Pak stvořil Bůh člověk. Učinil jej podle obrazu svého a podoby své. Požehnal mu a řekl,
ploďte a rozmnožujte se, naplňte zemi, podmaňte ji a panujte nad rybami mořskými, nad ptactvem nebeským i nad živočichy hýbajícími se na zemi. Sedmého dne dokončil Bůh své dílo. Viděl, že vše, co učinil, je velmi dobré. Proto požehnal dni sedmému a posvětil jej a od práce odpočinul. Hospodin udělal člověka z hlíny a vdechl do jeho chřípí život. Dal mu jméno Adam, to jest muž ze země. Stvořil pro něho překrásnou zahradu, Eden. Uprostřed zahrady stály dva stromy, strom života a strom vědění dobrého či zlého. Když odevzdával Hospodin Adamovi zahradu k vzdělávání, rozkázal mu: ze všech rajských stromů jísti smíš, ale se stromu vědění dobrého či zlého nejes, neboť kterýkoliv den bys z něho jedl, zemřeš smrtí. Adam byl v Edenu sám a Hospodinu se ho zželel. Není dobré, aby byl člověk samoten. Stvořím mu pomocnici, pravil. Seslal na Adama tvrdý sen, v spánku mu vyňal žebro a to místo vyplnil tělem. Z žebra pak učinil ženu a když se Adam probudil, přivedl ji k němu. Od té chvíle pobývali Adam i jeho žena pospolu, těšíce se z krásy ráje a požívajíce jeho plodů. Byli pak oba dva nazí, ale nestyděli se. Uprostřed ráje však byl mezi stromy zamotán had. A když šla kolem něho žena, ptal se: je to pravda, že vám Bůh nedovoluje jísti ze všech stromů, které zde jsou? Odpověděla: ovoce rajských stromů požíváme, ale ovoce stromu, který stojí uprostřed ráje, nám Bůh zakázal jísti a dotkneme-li si ho, zemřeme. Ale had řekl: nikoli, nezemřeli byste. Ale Bůh vám to proto nedovoluje, že ví, že kdybyste toho ovoce okusili, že by se otevřeli vaše oči a že byste pak byli jako bohové, kteří vědí dobré či zlé. Tak had oklamal ženu. A protože žena toužila po ovoci na pohled tak krásném, po němž člověk nabývá rozumu, utrhla a jedla. A když přišel Adam, dala i jemu a on jedl také. A tehdy byly otevřeny oči jich obou a poznali, že jsou nazí, neboť do té chvíle neznali studu a že nemají oděvu, nepozorovali. Zakryli se tedy fíkovým listím a skryli se mezi stromoví. V tom slyšeli Hospodina, jak chodí ve větru po ráji. Zavolal Bůh: kde jsi, Adame? Ten v strachu odpověděl: slyšel jsem tě, ale
Bál jsem se, že jsem nahý, proto jsem se schoval. Pravil Bůh, kdo ti pověděl, že jsi nahý? Nejedl jsi se stromu zapovězeného? A Adam řekl, žena, kterou jsi stvořil, mi dala z toho stromu a jedl jsem. Tehdy se Hospodin Bůh obrátil k ženě a pravil, co jsi to učinila? Ta odpověděla, had mě svedl a jedla jsem. A tehdy se Bůh velmi rozhněval a řekl hadovi, že jsi to učinil. Zlořečený budeš mezi zvířaty země. Pobříše se budeš plazití a žráti prach po všechny dny svého života. Ženě pak pravil, veli se rozmnožím bolesti tvé a práci tvou. Budeš pod mocí mužovou a on bude panovat i nad tebou. Adamovi pravil, že si uposlechl hlasu ženy a vzal si se stromu, který jsem zapověděl, budiš ti země zlořečená. Trní a podláči ti plodi ti bude a v potu tváře budeš jísti, dokud se nenavrátíš do země, z které jsi vzat. Neboť prach jsi a v prach se navrátíš. Pak jim dal Bůh kožený oděv, aby se jim odděli, a vyhnal Adama s jeho ženou ze zahrady Edenu, aby obdělávali zemi, kterou jim dal. I nazval pak Adam ženu jménem Eva, poněvadž se stane matkou všech lidí. Izraelské pokolení zvolilo si za prvního svého krále Saula. Žil tehdy v Betlémě Judově muž jménem Izaj a ten měl 8 synů. 7 starších pobývalo s otcem v domě, nejmladší David pásl stáda. Byl to mládeneček pěkný, ryšavých vlasů, krásných očí a libého vzezření. Stalo se však, že filištínští sebrali své vojsko a vytáhli proti Izraeli. Král Saul také sestavil vojsko a byli s ním i 3 nejstarší synové Izaje Betlémského. Stávalo se pak 2x každého dne, že vycházel z filištínského vojska muž, bojovník jménem Goliáš, aby se Izraeli posmíval. Byl ten Goliáš 6 loktů a dlaň vysoký. Oděn byl v krunýř z 5000 lotů oceli. Na hlavě měl ocelovou přílbu, na nohou ocelové holeně a přes jeho ramena visel ocelový štít. Ze široka se rozkročoval a křičel na izraelské. Co tu děláte, že jste se vojensky seřadili? Ale nikdo z bojovníků krále Saula, který neměl ani podobného odění, nebyl schopen se postavit tomuto obru celým obrněným ocelí. A právě v ten čas dal Izaj z Betléma Judova povolat i odstát svého nejmladšího syna Davida. Řekl mu, jdi ke svým 3 bratrům ve vojsku Saulově. Dones jim míru praženého zrní, 10 chlebů, jejich hejtmanovi 10 čerstvých sýrů
pozdrav je a přilepším na stravě. Vstal tedy David časněji než jindy a svěřiv stáda ovčákovi, vydal se za bratry. Když je našel a předal jim, co posílal otec, tu opět vystoupil z filištínského vojska Goliáš a zas ze široka se rozkročiv, vyzýval neozbrojené na souboj, chvástal se a posmíval se Izraeli. David se dal s muži kolem sebe do hovoru. Kdo je ten neobřezaný filištínec, že smí urážet vojsko živého Boha? Šel k ostatním bojovníkům, kterým vykládal, že by se chtěl s Goliášem utkat. Smáli se mu. Vyprávěl to dalším a dalším, až se jeho slova donesla k uším krále Saula. Povolal tedy Davida k sobě. Ale když král viděl, že jest to pouhý mládeneček, řekl mu: Davide, ty nemůžeš jít bojovat proti obrněnému obru. Ale David mu na to řekl: králi, já jsem pastýřem svého otce. A kdykoliv přicházel lev nebo medvěd a bral mi ze stáda dobytče, honil jsem ho a dostihl jsem ho. A tehdy král Saul Davidovi řekl: Davide, jdi a Hospodin budíš s tebou. Král dal obléci malého Davida do svého válečného odění, na hlavu mu posadil ocelovou přílbu, na nohy dal ocelové holeně, přes jeho ramena ocelový štít, ale David to zase vysvlékl a řekl: králi, já v tom neumím chodit. I vzal David do ruky hůl, z potoka sebral 5 hladkých oblázků a vložil je do pastýřské mošničky, kterou měl při sobě, a vzal do pravé ruky prak. Když obrovitý Goliáš viděl, že se k němu přibližuje malý chlapec s prakem a holí, dal se do ukrutného smíchu. Co pak jsem pes, že jdeš proti mně s holí? Ale David mu na to řekl: ty jdeš na mě s mečem, kopím a štítem, ale já jdu na tebe ve jménu Hospodina zástupů, Boha vojsk izraelských, a zví všechno toto shromáždění, že Hospodin nevítězí mečem ani kopím. Proto vydá vás v naše ruce. Goliáš postupoval proti malému chlapci, a když se k sobě přiblížili, vzal David prak, do praku vložil kámen, zatočil prakem a mrštil. A udeřil Goliáše do čela tak, že kámen uvízl v jeho hlavě. I padl rázem obrovitý Goliáš tváří k zemi. Tak přemohl malý David velkého filištínského jen prakem a kamenem nemaje meče. Přiběhl David, stál nad filištínským, potom se chopil jeho meče a utěl mu hlavu. A tehdy vidouce filištínští, že byl zabit nejsilnější z nich, byli jati strachem velkým a utíkali. Potom v noci, když všichni spali, vyšel David před svůj stan a děkuje pod nebeskou oblohou Bohu za vítězství, jásal a zpíval.
žalm biblického krále Davida. Aby synové naši, byli jako šípkové keře, v mladosti zdárně rostoucí. A dcery naše, jako krásné kameny, tesané ke stavbě chrámu. Ať není v pádu ani zajetí. Ani na ulicích našich žádného naříkání.